možná celá současná Evropa stojí před tou otázkou, jak vlastně definovat člověka. Kdo vlastně teda jsem? No, jestli jsem nezávazný evoluční výhonek, nebo jestli jsem někdo, na kterém záleží. Storytelling matters, na vyprávění příběhu záleží. Gilbert říká, no, jestli si uděláme o chodu galaxií, tuhle nebo tamtu teorii, tak jako přiznejme si, že chod těch galaxií to teda moc neovlivní. Ale teorie, kterou si uděláme o sobě, ta nás ovlivní teda velmi silně. Gilbert říká, pokud přemluvíme sami sebe, že jsme ten nezávazný evoluční výhonek, že jsme nahá opice, nebo on tam dokonce říká, že jsme to killer apes, ti zabíječtí lidoopové, pak jsme v riziku, že se začneme chovat, jako by tomu tak opravdu bylo. No a ty totalitní systémy přesně tady tuhle myšlenku zdůrazňují, dávají si pečlivý pozor na to, aby shodili ze stolu důstojnost člověka. No, že vždycky řeknou, to, na čem záleží, to je budoucnost, ideje, světlé zítřky, ale my ne. Jo, když se kácí strom, tak létají přísně. Jo, záleží na tom zítřku, na budoucnosti, ale nikdy nezáleží na člověku. Jo? A židovství s tím přijde s myšlenkou, že to tak není, že budoucnost neexistuje. Že budoucnost není, že budoucnost tvoříme my sami a že není ani ve hvězdách, ani v našich genech, co budeme dělat dneska večer, až skončí tady ta přednáška. No, že máme tisíc možností, jak strávit dnešní večer a jakým způsobem svět pojede dneska večer, to záleží na těch našich svobodných volbách. To je to, že Beethoven prostě vzal tu písku ze stolu a začal psát hudbu. Takže toto je, myslím si, velmi důležitý vzkaz pro nás, ať se týče politiky nebo co se týče umění, že určité dobré projekty, které když neuděláme my, nebudou udělány vůbec. Jo? Toto není věda. Jo? Náš život je spíš umění než věda. To znamená, ty symfonie nebo obrazy, které když nepřivedeme k životu, my nebudou přivedený k životu vůbec. Já, to je obrovský vzkaz Václava Havla, Antonína Dvořáka, z mystiky pochopitelně svatého Františka, Ignáce a podobně. Samozřejmě si katolická církev může představit své existenci, já nevím, bez Františka, ne? Samozřejmě by nějak fungoval. No, ale to byl člověk, který mu jednou bylo 17 a seděl tam někde v tom sále a jediné, co udělal, bylo, že zvedl výzvu. Takže toto je jako obrovský vzkaz té úvahy, kdo je člověk, tvůrce tvoří tvůrce, že budoucnost záleží na mě.